Vážený pane profesore, jsem moc rád, že jste nám dovolil se zastavit přímo u vás a že nám věnujete svůj čas na dnešní, už teda přiznám se, předtočený, předtočený povídání, kde jsme minulý týden celé vyzvali naše diváky, aby vám posílali otázky. Z toho jsme vytvořili několikero okruhů a poprosím vás, jestli byste odpověděl našim divákům na témata, které je teďka aktuálně trápí. Děkuji pěkně za tu možnost říct si několik neumělých slov k zásadním tématům dneška. A dovolil jsem si to rozdělit na několik okruhů, abychom to měli oddělené tematicky. První okruh. Otázka, co se děje se světem. Samozřejmě všichni bychom byli rádi, kdyby ten svět byl pevný, odhadnutelný, předvídatelný, jasný, zřetelný a tak dále. Ale on ten potvora svět je takový neodhadnutelný, divoký, rychle se měnící, a proto vznikají dvě zásadní otázky. Co se děje s geopolitickým systémem a co se děje s přírodou? Takže začneme s geopolitickým systémem. První základní věc je série důležitých termínů. První termín, 20. květen až 6. červen zasedání VHO, které má schválit nová pandemická pravidla a paradoxně najednou se objevuje taky povinnost schválit nová zdravotnická pravidla. Znamená to, že kdyby se to všechno schválilo, pak VHO získává pravomoci nad národními vládami, může diktovat všechny povinné lockdowny, vakcinace a tak dále. V případě pandemické situace je povinna národní vláda spolupracovat a podřídit se VHO. A musíte znát dvě paradoxní věci. První, stačí na schválení dvě třetiny z těch 191 členských zemí. Druhá věc, schválené zákony budou platit okamžitě. Žádné nějaké přechodové období nebo něco podobného. Až by vás napadly konspirační teorie, že někdo chystá další pandemii, která vypukne v druhém polroce a která bude mít charakteristiku buď nové varianty covidu, Arcturus, nebo to bude nejnověji objevovaná houbová choroba a onemocnění, která má smrtnost 4% a je to přímo děsivé a nezabírá žádné antibiotikum. Ani to nejnovější. No a pak je tady další významný termín. Termín, který se týká srpna Kdy koncem srpna by mělo být zasedání skupiny BRICS, která má schválit dva body? Poprvé, 19 dalších zemí se chce stát členskými zeměmi nebo přidruženými zeměmi skupiny BRICS. Druhá věc, klíčovější, má schválit společnou měnu která by byla kryta zlatem a vzácnými surovinami. A rád bych připomněl, že právě ty vzácné suroviny z 80% se nachází na území Čínské lidové republiky, což je země jenom historická náhoda. Výsledkem této situace bude další obrovská fáze dedolarizace globálního světa, protože v současnosti stále více a více zemí přechází na obchod s národními měnami, odchází od využívání dolaru. Pevně věří v dolar pouze Evropská unie a anglosaská skupina zemí, na čele se Spojenými státy. A pak je tady další klíčový termín, kdy se ukazuje, že pravděpodobně vojenské rozhodnutí v situaci na Ukrajině proběhne v létě, kdy by se měla uskutečnit dlouho očekávaná ofenziva Ukrajiny směrem na Krym a na Záporoží, která bohužel, jestli nevíde. Tak americký kongres bude nucen přehodnotit finanční a jinou pomoc Ukrajině, která je poskytovaná z amerických zdrojů, což by nepochybně vedlo k posilnění ukrajinské armády. Možná tím duchem nebo něčím jiným, ale v každém případě by to znamenalo zásadní průlom v spolupráci Ukrajiny a západních zemí. Kromě toho musíme si uvědomit zásadní věc. Jestliže stále více a více zemí vstupuje do skupiny BRICS, a máte tam země jako je Argentina, Brazílie, Egypt, Indonésie, Irak, Irán a podobně. Bude to znamenat, že 80 populace na planetě je v skupině BRICS. Bude to znamenat zásadní posilnění ekonomické moci téhle, té skupiny. A co je klíčové, tahle ta skupina založila Banku pro rozvoj. Vede ji paní bývalá brazilská prezidentka Jousufová. A její startovací kapitál je 1 bilion dolarů. Ne bankocetlí vytisčených Fedem, ale reálného kapitálu. Druhá věc, kterou byste si všichni měli uvědomit, jestliže přecházíme na obchod s národními měnami, klíčovou otázkou bude, musí se přehodnotit úroveň a síla ekonomiky jednotlivých zemí, aby jejich národní měna odpovídala téhleté síle. A budu velice potěšen, když se přehodnotí úroveň ekonomické síly například evropských zemí. Protože to bude pak nesmírně zajímavé vzhledem na obrovské množství dluhů, které se hromadí i v západní Evropě, ale i v mnohých rozvojových zemích. A ten objem světové zadluženosti již dnes přesahuje 320 bilionů. Bilionů, abychom byli přesně, ne v americké transkripci, v evropské. A tenhle obrovský objem dluhu se stává gigantickým balvanem, které zatěžuje všechny země. Ostatně nemusím připomínat, že Česká republika má skvěle vyrovnaný rozpočet s gigantickým deficitem a s krásným posunem k riziku, i když stále je to pod 60% veřejného dluhu, čili formálně dokonce Česká republika pořád plní masijská kritéria, na která ovšem všichni ostatní zapomněli, všetně země jako je Francie, Německo, Belgie, Holandsko a podobně. Logickým důsledkem tohoto bude pravděpodobně přesun ekonomické moci. A kdybych měl odpovědět i na které otázky, tak je to poprvé diskuze o tom, že máme tady dvě skupiny mocenských struktur. První skupinu, kterou představuje Vanguard, BlackRock, obrovské investiční fondy, které spravují majetek o trhové kapitalizaci více jak 21 bilionů dolarů. Musíte ale vědět, že tenhle ten majetek je velice zvláštní. On vychází z ocenění akcí firm, které, kterých akcí vlastní BlackRock. Ale kdyby došlo k zreálnění těch akcí, tak jak se to děje například u IT firm, pak můžete mít bilionové ztráty. Takže otázka reálnosti majetku a z toho vyplývajícího reálného vplyvu může velice rychle dostat zásadních změn. Druhá oblast, která se týká reálné síly, je 11 státních suverénních fondů Čínské lidové republiky s trhovou kapitalizací 8 bilionů dolarů, které představují reálné kapitálové zdroje. Jelikož do těchto těch fondů byly ukládány přebytky zahraniční obchodní bilance Čínské lidové republiky po dlouhá léta. A jelikož budete mít virtuální bohatství a reálné bohatství, nepochybně vážení diváci budou překvapeni tím, co se může udát na světových finančních trzích. No a s tím souvisí další základní otázka, Dneska je to Světové ekonomické fórum, které prohlásilo, že musíte rozvinout strategii 15-minutových měst, strategii divočiny, takzvané Valdarnis, strategii koncentrace obyvatelstva v městských aglomeracích, odstranění zemědělství, protože produkuje nejenom ty krávy, které prdí a grgají, ale máme tady i v likvidaci hnoje a podobně, co uvolňuje metan, NO2 a podobně. A bude to nahrazeno umělými potravinami. A tohle to všechno samozřejmě bude stát peníze. Někdo to musí zaplatit. Někdo musí zaplatit taky ten nárůst zbrojních výdavků na dvě a více procent ze státního rozpočtu. Někdo musí být zaplatit i takovou obrovskou sílu, která se má vyvinout v Polsku. Vem jenom obrovský objem objednávek od Jižní Koreje a Ameriky na dodávky zbraní. Dokonce někteří kacíšci ekonomové v Polsku konstatují, že díky těmhle obrovským výdajům polská ekonomika skolabuje do tří let. A díky těm zbrojným výdavkům, abychom byli v obraze. No a k tomu přistupuje základní poznatek. Svět je jako kdyby se začal dělit na virtuální svět, včetně virtuální měny, nové role centrálních bank v rámci virtuálních měn, role kryptoměny a tak dále. A svět, který se zabývá skutečnou ekonomikou. No a tu bychom se dostali do zajímavé roviny a to je varovná studie Mezinárodního měnového fondu z listopadu minulého roku, která konstatuje, že je něco shnitého v státě dánském. Za posledních 20 let reálná ekonomika stoupla jedenkrát. Finanční sektor stoupl čtyřikrát. Ale jelikož ten reálně jenom jedenkrát, tak co zvýšilo ten finanční sektor? Kudrlinky teplého vzduchu? Nebo nějaké virtuální akce? Nebo něco, co nemá nic společného s reálnými tovary, službami, výrobky vším ostatním? No a tohleto všechno pak vede ještě poslední základní rovině. Když se zavedly sankce proti Ruské federaci, všichni doufali, že ruská ekonomika skolabuje. Já se nebudu zabývat tvrdostí ruského rublu nebo podobným věcem, ale upozorním na jednu základní skutečnost. Díky vysokým cenám energií příjmy Ruské federace extrémně stouply, ale tyhle ty příjmy byly použity na to, aby se v budoucnosti nedodával zemní plyn nebo ropa, ale kvalifikovaná produkce, to znamená kvalifikované vzácné plyny, které vznikají v rafinací zemního plynu a kvalifikovaná chemie, která vzniká v rámci transformace ropy. To všechno ale bude znamenat úplně jinou strukturu příštího vývozu. A kromě jiného Ruská federace dokončila sérii energovodů, které se týkají například síla Sibiře 2, síla Sibiře 3 nebo spuštění obrovského závodu na Amuru a podobně. Nebudu mluvit taky o tom, že ruská ropa se prodává Indii, Indie je prodává Evropské unii, všichni si myslí, že to je indická ropa, vydělají na tom i rusové, i zprostředkovatele, indické firmy a tak dále. A musíte vědět, že jestliže tahle ta zima dopadla pambu zaplatit díky přírodě a její velkomyslnosti, dobře, tak budete potřebovat doplnit zásobníky nafty, tedy ropy i plynu. A musíte mít taky znalosti o drobné zvláštnosti. Na světě je 2000 tankerů, které můžou dopravovat LNG a ropu. Z 2000 tankerů, 1100 tankerů vlastní Čína. A 670 tankerů koupili neznámé společnosti ruského původu. Ale to všechno, prosím vás, neberte jako konspirační teorie. Uvádím pouze fakty k úvaze. Logickým důsledkem pravděpodobně bude velice rychle, tak jak bude chudnout Evropa a budou mít obrovské ekonomické problémy Spojené státy, tak bude nabývat na síle azijský, africký a jihoamerický blok. A to nabývání na síle skutečně může vést k tomu, že jednoho dne si řeknete, no ta Evropa se stala skanzenem. Protože tady zůstaly staré technologie, pokavať vůbec zůstaly a neodešly například do Číny nebo do Spojených států. Ale ukazuje se, že i takové firmy, jako je Porsche nebo Volkswagen, uvažují ne o přesunu do Spojených států, i když tam prezident Biden udělal jen daňové stimuly a investiční stimuly a podobně, ale raději do Číny. Ta Čína se přeci jenom javí jako bezpečnější přístav pro další investice. No a jestliže dochází vyhrocování vztahu mezi Čínou a Spojenými státy, je dlužno připomenout jednu drobnost. Oficiálně publikováno. Když se ptali náměstka ministra obrany Spojených států, jak rychle doplní zásoby střelivá raket, zněla v průběhu dvou až čtyř let. No a vy si celkem logicky položíte otázku, jak to tak dlouho? Drobná poznámka. Velkou část komponentů dodává Čína, protože technologicky a průmyslně se tyhle ty výroby přenesly do Čínské lidové republiky. V rámci konfliktní situace nepochybně Čína bude ráda dodávat komponenty k dělostřelectvu ráže 155 mm nebo HIMARS a podobně. Druhou věc, kterou musíme znát, je zásadní skutečnost, že obnovení vojensko-průmyslového komplexu ve Spojených státech, jako je firmy Rajeton a podobně, a v Evropské unii taktéž narazilo na jeden drobný problém nemáme rukodělné lidi. A obsluha CNC strojů nebo obsluha speciálních vrtacích a kompresovacích zařízení je totiž není známá. Všichni lidé odešli raději do finančních služeb, do služeb virtuálního světa, do digitalizace a tak dále. A vy nemáte lidi, kteří jsou schopni frezovat, soustrožit a tak dále, protože ten mrcha tank, Abrams nebo Challenger, se nedá vytvořit na počítači. Musíte ho bohužel smontovat svýma čistýma ručičkama. No a jelikož nemáte tyhle tí manuálně schopné lidi, no tak vznikají zásadní problémy nejenom s výlebou střeliva, ale opravárenskými četami a podobně. A samozřejmě obnova zbrojního potenciálu pak je značně problematická. Na rozdíl proti Ruské federaci, která se na to připravovala 8 let a která má vojensko-průmyslový komplex v chodu 8 hodin, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. No a z tohoto všeho vyplývá poslední základní poznatek týkající se geopolitiky. Jsme v situaci, ve které dochází nejenom k terraformaci přírody, ale k terraformaci geopolitického rozdělení sil na světě. Bohužel velká část médií dnes oslavuje úspěchy Ukrajiny, která pomalu stojí před branami Moskvy, pádu čínské ekonomiky, komplexního rozvratu v Indii a podobně. Jenomže pak si vzpomenete na známý projekt Helena Maska o metaverzu. Ve kterém se všechno odehrává, takže pravděpodobně tohle to chápu ne jako chybu médií, ale jako první pokus vytvořit digitální svět v metaverzu, který sice nemá nic společného s realitou, ale to vůbec nevadí. Takže z tohoto hlediska vytvoříme svět, kde budou ti dobří, fungující podle pravidel, které si sami zvolili, budou vítězové a ti druzí budou poraženi. Máme tady ovšem ještě jednu poslední poznámku. Možná si vzpomenete, před dvě půl lety formuloval Ministerstvo obrany Spojených států Pentagon, plus National Interest Komise, tri-laterální komise a Rent Corporation, strategii Spojených států. Ta strategie byla založena na tom, že podél hranic Ruské federace vytvoříme sérii lokálních válečných konfliktů, které rozptýlí pozornost ruského vedení, rozptýlí možnosti nasazení vojenských jednotek a tím výrazně oslabí Rusko, aby nemohlo přijít na pomoc Číně v případě válečného konfliktu v těch prostoru. Máme dneska země po Balti, které vstoupily do NATO. Máme tam Finsko a Švédsko, které vstoupily do NATO. Máme tady na jihu Gruzínsko a další země, Kazachstán a podobně, které by se měly stát jistými druhy lokálních konfliktů. Teď to nejlépe vidíme na vývoji situace v Gruzii. No a kromě jiného připomínám výrazné zvýšení Spojených států v rámci komise osmi zemí, které zpravují Arktický oceán, kdy se američané rozhodli tlačit na Rusko přes severní pobřeží. No, ale odpověď Číny je nejenom v tom, že uzavřeli sérii zmluv o spolupráci vojenské a tak dále, ale dokonce teď můžete mluvit o tom, že se čínské a ruské vedení dohodlo o tom, že ruská tichooceánská flotila bude chránit pobřeží Číny a čínská flotila bude uvolněna pro řešení problému zvaného tajwan. Z tohoto hlediska si musíme taktéž uvědomit, že všechny prognózy, které souvisely s rozvojem AUKAS, to znamená Austrálie, Kanada, Nový Zéland a Spojené státy, Mají mnoho věcí problémů. Nejenom z hlediska geopolitického rozložení a prostoru, ale i skutečnosti, že technologická výzbroj jednotlivých flotil se dneska radikálně obrací. Vzpomněte na vyjádření expertů na koncepci přebudování americké námořní síly na příští 10 let, kterých důsledkem bude snížení její síly na 10 dnešního stavu až by to prohlásil nějaký nepřítel Spojených států, ovšem udělali to experti američtí, vojenští experti. A nebudu mluvit o projektu Zuwald, který stal americké daňové poplatníky 64 miliard a výsledkem byly lodě, které jsou neopravitelné. to jsou takové další drobné pikošky. No a samozřejmě pak je to konstatace obrovského posunu zbraňových systémů Ruské federace, kdy nemusíte být přítelem Ruska a nemusíte být zůživým útočníkem na Rusy, ale musíte uznat, že v oblasti radiotechnického boje systémy jako je Moskva, Krasucha 4, Murmanska a podobně jsou teď doplněny nejnovějším zbraňovým systémem. Který z oběžné dráhy ve výši 36 000 km může vyslat elektromagnetické pulzy na všechna elektronická zařízení na povrchu a můžete mít dvě varianty. Buď se to jenom vypne, nebo to bouchne a schoří. A samozřejmě v oblasti hypersonických zbraní dneska máte pouze dvě země, které mají hypersonické zbraně, jako například Kinžal, Zirko a podobně, a to je Ruská federace a Čína. Američané program zastavili pro dlouhodobé neúspěchy. No a když tohle to všechno dáte dohromady, pak máte před sebou dvě dělící čáry. Skupina zemí, která se drží pravidel, které si sama vymyslela, a skupina, která mluví o multipolárním světě, ve kterém platí rovnost zemí, obchody v národních měnách, zakázána je nadřazenost některých lídrů a je to velice zajímavá ponuka pro země, které doteď váhaly a nepřiklonili se ani na jednu, ani na druhou stranu. A tohle to všechno může vést k jedinému závěru. Je klidně možné, že při hlouposti Evropské unie vznikne železná opona, která oddělí Ruskou federaci, Bělorusko a Čínu od západní části Evropy, která bude znova pokračovat ve své strategii sankcí a útoků a podobně a bude tady východní část eurazijského kontinentu, která se bude rozvíjet mimořádně dynamickým způsobem a která konec konců odsune i Spojené státy, i Evropskou unii do velice podřadné role a na smetiště dějin. Tímž bychom ale dokázali zásadní omyl, protože Evropa staletí prosperovala a expandovala po celé planetě z jediného důvodu protože udržovala diverzitu historických národů, jejich kulturního zázemí a jejich schopností. A jestliže tady někdo prohlásí, že řešením tohoto problému bude univerzální statistický Evropan, tak tím porušíte jeden z klíčových zákonů univerza, zákon diverzity a výsledkem bude totální destrukce tohoto systému, přesně tak jako jedna z příčin globálního vymírání. Ale to bychom byli strašní pesimisti, kteří by na tohle odpovídali. A co se týká finančních rozměrů, jak dlouho může dolar vydržet? Uvedl jsem vám termín klíčový, srpen 2023. Jestliže se schválí tahle ta společná měna klitá zlatem a vzácnými surovinami, pak to znamená definitivní konec dolaru, protože již Arabové neobchodují ropu v dolarech, jeho americké státy přecházejí na národní měny. Vzpomínáte si na smlouvu mezi Brazílií a Čínou? A to tež se děje v dalších částech světa? Takže myslím, že možno říct, že dolar jako světová klíčová rezervní měna končí. A prosím vás, jedna poznámka, kdy? Varovný signál pro vás a doslova symptom. Jestliže americká ministra financí paní Jeliniova není schopna prodat 774 miliard amerických státních cenných papírů na vykrytí deficitu v tomto roce a musí požádat americký kongres o to, aby posunuli dluhový strop o 30, miliard, 30 bilionů, a pak je to pro vás varovný signál. Protože jelikož Spojené státy léta žijí na dluh a ten dluh vykrývají emitovaním státních cenných papírů, přičemž hodnota amerických státních dluhopisů emitovaných na planetě se odhaduje na 210 bilionů dolarů, v ohodné sumě, a pak to znamená jediné. Jestliže ztratíte schopnost krýt a být považován za schopen krýt tyhle dluhy, pak nastoupí to, před čím švarovala paní ministrině financí americký kongres: jestliže nezvýší dluhový strop, Spojené státy se do jednoho měsíce dostanou do technického defaultu. A představte si, nejvyspělejší země na planetě, nejdemokratičtější, nejdokonalejší, nejvyspělejší, bude v technickém defaultu. A to by byla zajímavá věc. A co se týká evropských poměrů, prosím nezapomeňte, hlavním problémem je souběh obrovské zadluženosti státu, obrovské zadluženosti bank a firem a extrémného rychlého růstu zadluženosti obyvatelstva. Při pokračování těchto tendencí musím souhlasit s profesorem Nourinem i s profesorem Jeffrey Sachsem. Již tohoto roku se projeví finanční krize, která bude horší než krize ne v roce 2008, ale v roce 2029. A jistě víte, k čemu vyústila krize v roce 2029. Ale to bychom dokázali, že jsme nepoučitelní, lidé jsou hloupí, opakují všechny své stejné chyby a skutečně potvrdíme tvrzení některých historiků, že v historii se vyvíjí ve spirále. A bohužel se snižují rozdíly mezi jednotlivými spirálními částmi. V tomto případě bychom pak se dostali do situace, kdy skutečně globální krize by mohla zamávat vším i všemi snahy Světového ekonomického fóra a tak dále. Takže tohle je geopolitický rám.